No, tak dobrý večer, já jsem Jakub Plachý, zdravím vás z Kemptu, z Bruselu, kde se účastním takového workshopu spolupráce několika ilustrátorských ateliérů z různých průmek z Evropy. Původně jsem tady teda neměl být, ale odjel jsem narychlo jako náhradník, takže jsme uspořádali tenhle tam. A můžeme pustit, já to odpočítám. Tak 5, 4. Jsem to měl udělat pomalu, že musím překliknout. Tak 3, 2, teď. Tak ještě jednou dobrý večer, já jsem Jakub Plachý, jsem ilustrátor a studuju teďka v prvním ročníku na Umprumce v ateliéru Juraje Horváta na ilustraci a byl jsem pozván, abych vám představil svoji velkou knížku o čurání, což je taková encyklopedie, kterou jsem vytvořil jako školní práci. Měli jsme zadáno vytvořit autorskou knihu, takže vlastně obsah i obrazovou část. A já jsem tak přemýšlel, o čem tu knížku udělat a vlastně 20 let aktivně, tak jsem zvolil toto téma, že bych mohl dát nějak hromady a dělat tomu knížku. A my teda nakreslil, je to taková ještě a dokresloval to má 80 stránek a je to encyklopedie, takže vlastně všechno, co v té knížce je, by měla být pravda, nebo aspoň polopravda. Tak jsem nazbíral, ptal jsem se tak rádu, hledal jsem na internetu a v knihách a tak jsem mohl tu knížku rozdělit pak do různých kapitol. Na začátku jsem vysvětlil vlastně, proč se čurá, jak se čurá, kde se čurá, tak jsem chtěl knížce teda čurátím chlapů a mužů, protože o tom vím asi nejvíc a lidské čurání jsem tak nějak vynechal, protože já vlastně se do toho ani nechci pouštět. A v té historii se našlo spoustu zajímavých, třeba v Egyptě čurali naopak, chlapi čurali v sedě a ženy ve stoje. A nebo tady doufám, že vidíte to samé, co já. Ve středověku někdy v 5. století čurali čínští šlechtici do takových tyčí, aby vlastně ta moč šla daleko od nich, protože byla nečistá. A jo, ve Skotsku byla zajímavá služba,
to byste měli vidět nalevo, když jste ve městě potřebovali čůrat a nebylo kde, tak tam stál takový chlapík vždycky s pláštěm, který vás zakryl a dělali jste se do těch bytů a dali nějaký problém. A tady v další kapitole jsem popisoval styly čůrání, dal jsem to tak od narozenku. Tady dole všimněte městského učitla, to je, která se v Čechách vůbec nevyskytuje a přitom je to tak praktické, stačí vlastně postavit takovou pletu kolem kanálu a můžete se vystudat kdekoliv a myslím, že záchody by měly být přístupné pro všechny. Čurání ve vlaku, to asi každý zná, všechno je to mokrý prostě. Různé díky problém, které člověk tady nalevo moje osobně nejoblíbenější ilustrace z té knížky, jak čurají zápasníci sumo, že oni mají takovou poličku, na kterou si musí odložit své tuky a pak vlastně pomocí takového speciálního držáčku se pozornost, tak já tam to jděte na můj blog, v programech a napište mi, co se